Tady zde lidi, já vás vítám dnešního dalšího videa. Dneska jsem tady, jo, můžete vidět, jsem na Minecraftu a mám svůj vánoční batmanský skin. Jo, fakt je vánoční. A dneska se zahráme Grange Simulator. Takže můžeme jít rovnou na to a jdeme si to zahrát. Je to teda limitovaný time, takže se tady v lobíčku a můžete vidět, že jsme fakt Grange. Ten Grange, vidíte ho? Je fakt hnusný a ukradli jsme Vánoce a jdeme prostě zachránit celý svět. Musíme sbírat nějaký dárky, doufám, že se na to povede. Můžeme jít na to. Nikam nás nepustí z toho lobby. OK, už je to zavřený. Rychle do boje pro dárky. OK, musíme jít prostě po mapě. Já nevím, jak se ta mapa zobrazní. Nevím, prostě jdeme. Já nevím, jak se to dělá. Jdeme, jo, musíme vyzbírat všechny dárky. Holy shit. Mám je, 18 coinů, easy. Easy money, dárky. A hraje nám pěkná vánoční hudba. Doufám, že to slyšíte. Oh, tady je hodně dárků. Jo, dej mi dárečky, hop, šup. Já chci všechny dárky. OK lidi, doufám, že jste si užili Vánoce, které byly včera. Doufám, že jste se moc nepřejedli, doufám, že jste dostali to, co se chtěli. A já si jdu tady užít můj superový Grange Simulator, protože na tohle jsem se vážně těšil. Jo, jdu si zahrát. Vánoce jsou tady. Vlastně už byly. Pozejtří zase do práce. Jo, nechtěl bych, já si dám volno, jdeme do práce. Hej, oni mi to všechno vykradli, kámo, já vůbec nikdy mám ty dárky sbírat. Tady už je to všechno bez tak vykradlí, kámo. Jo, dárek, mám ho, yes, easy dárky, ho, dárek, yes, easy money, bro. Máme dárečky, ještě někde? Ne, zavřeno, nikde žádný dárky, bohužel, jdem se kouknout ještě někam jinam. Prosím, dej mi nějaký dárky, ukaž mi je. Počkej, do sebe můžem bouchat. Počkej, já ho trefím, koulovaná, hop. Jo, dobrý, už jsem se lekl, že mi zmizel snowball. Už jsem se, prostě mráz po zádech, kam už měl. Kde ho mám? Dobrý. Proč mám laky, ale halo? Můj snowball. Dobrý, už je u mě, snowballek můj. Už se mi zase čítají, oni se totiž přečítají po nějaký době, aha, aby se nemohl spamovat. To by mě nenapadlo. To by mě nenapadlo, že tady to zvládnou vyprogramovat. Ty bláho, na tom Hypixelu jsou nějaký dobrý. A dárek! Já věděl, že se mám kouknout za ty dveře. Jinak lidi, teďka je neděle, za chvíli dávají vánočního skřítka, já tady pro vás akorát natáčím video a hned se půjdu dívat, protože jsem slyšel, že to je docela dobrý. Takže se na to docela... V kině! Dárek je v kině! Kolikátej jsem? To asi nezjistím, ale máme ještě jednu minutu. Musíme to zahrát. Já nevím, jestli tady je ještě nějaká jiná mapa. Myslím si, že ne právě. Takže příští kolo už bude naše a zvládneme to mnohem rychlejc a mnohem líp. OK, takže jdeme do tady toho baráku se kouknout, jestli tady něco je. Prosím, dáreček. Nebo tady už jsme byli? To je fakt ten barák, kde už jsme byli. Hej, oni jsou ty světla buglí? Nebo já to nechápu? WTF? Proč ty světla nesvítějí? Dobře. Jako já jsem Minecraftu dlouho nehrál, jo, ale nějaký ty zkušenosti ještě mám přece jenom. Tady jsme nebyli, to jsem si jistý. Že v tady tom baráku jsme ještě nebyli. Tady se nedokouknout. Jdem se podívat. Nebo tady jsme taky byli? Já radši nic neříkám, protože... Ty hajzle! Koulovaná! To jo! Hajzle. Ušlehám tě. Jo, nech mě bejt. Jo. Nebouchat. Tyve, nikde nic. Všichni santové jsou v prdeli. Všichni grinčové nemají co jíst. Nikdo dárky nedá jim, bohužel. Tady. Ne, v kyně nic. Nahoru, honom. Šup. Za dveřma. Aha, vykrádeno. No jasně. Ty bláho, co teď? Co teď lidi? Doufám, že nebudem poslední. To, jestli jo, tak to bude ostuda. A příští run bude náš. To vám povídám. Holy shit, rychle, kámo. Musíš to vědět, jak to zahrát. Dárek! Yes, na stromě, dárek! Rychle! Oni můžou být i tady. Wow, tak jsem nevěděl. Oni můžou být, co je? Proč jsem se vrátil, vole, jak šéf? Jo, jsem na pátém místě! Yes! Z 8 je to docela dobrý, mám takový pocit. Máme 11 dárků, super! OK, vydali jsme 60 coinů, nevím, co s tím můžeme dělat, ale určitě je to dobrý. Takže, jdeme na další run, doufám, že tady ten run bude lepší. Jdeme hned na to, Grange Simulator, a jedem. Pojď. OK, chci to vidět. Musíme se promyslet, jak půjdem.
Oh, tady je nedárek, tady je nedárek. Dej mi to. Co to je? WTF, co nám to zahrálo? Dík. Díky, díky. Jdeme na to. 3, 2, 1 a jdeme. Rychle, rychle, rychle. Rychle, rychle, zavřeno. Tady ten ráno musí být lepší. Tady ten ráno budeme první. První místo. První místo nebo ani... Proč je to zavřený? Hajzlové. Jak to, že je to všechno zavřený? Proč mi neotevřou do mého baráku? Zase. Co mám dělat? Tamhle. No, nemo, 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 nemo. Sakra, tady není to vykradlý. Dobrý. Jeden dárek. Dárek, dárek. Říkám dárek. Říkám dárek. Dobrý, mám všechno. Yes, jdeme nahoru. Oh, tady je dárek. Ho, ne, dárky. Šup, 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 šup. Šup, tady je dárek. Už to znám ty spoty, takže je to prostě naše. To už jsme vyhráli vlastně. To už jsme vlastně vyhráli, lidičky. Nemusíte, o dárek. Nemusíte se ničeho bát, já to tady znám moc dobře. Tady to je moje hra. Tady to je moje hra, moje doupě. OK, tady když jsme vyšli. Ne, tady nic, tady to nebylo. Sakra, vinej barák. OK. Hele, jdu do baráku. Vidíte, jsme druhý. Napravo můžete vidět, že jsme druhý. Sakra, já jsem to viděl u Minecraftáka, že takhle skákal. Jako dívej. No bohužel nám to nevyšlo. Tak, jdeme dál. A už jsme třetí. Sakra, dohání nás. Rychle. Sakryš. A my se tam nedostaneme. Já to nechápu, jak se tam mám dostat. Och jo. Tak ho, dělej, rychle. Jak to, že ten týpek je prostě uvnitř? Já to fakt nechápu. Tady? Tady můžeme dovnitř. Yes, girl. Yes, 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 girl. Hej, tady někdo byl. Ne. Tady, počka, tajná místnost? Tajná místnost. Ty bláho. Oh, tady někdo nebyl. Tady někdo nebyl. Jo, jo, jo. I na střeče se schovávají dárečky, pánové. Tak. Trefím to? Sniper? Co je? Musím být takový až u toho, jo. Halo, dobrý, mám ho. Nepadej, dobrý, pohoda. Tak, jdeme na další dárky. Podívejte se, kolik jich je na těch střeše. Sakra, on tam je nějaký týpek, škoda. Ale mohly být naše, mohly být naše. Jinak lidi, doufám, že jste viděli včerejší vánoční let's play od Pedra, protože já se na ten let's play dívám vždycky. Já jsem spadnul dolů, no serem na něj. Protože já se na ten let's play dívám každý rok a je to fakt něco bombastického. To jestli se nedíváte, tak já nevím, co s máma je. Je, oni ty prostě dveře jsou zavřený. Tak jdeme vylíst na tenhle. Jdeme vylíst na tenhle. My to zvládnem. Můžeš vyskákat jak šéf? Já mám totiž zapnutý ten automatický skok, takže mě to prostě jakoby skáče samo, no. Takže to je hodně velká pohoda. Jakože no. Ale není to nic dobrýho, jakoby nic pro vaše oči. Co byste... Co je? Holiday sale mě tady úplně vyrušili. To si dělají prdel, ne? Sellouti, vole, na Hypixelu. Ty hade! To jsou hadi ty lidi dneska, fakt. Vás nenechají dojít ani pro dárky. Fuh, hajzlo. Dárečky! Dělej, dej mi ho. Dárek, jediný dáreček. Dárečky, i. Dárečky, dárečky. Tady je vykradlo, To jsou hadi. Jsme třetí lidi. Máme ještě minutu na to zvládnout, něco udělat. Ještě minutu máme. Máme ještě minutu. Pojďte, to dáme. To dáme. Pojďte rychle. Honem. Proč jsem spadnul? Ježišmarja, bože, zapisuj to. Tak jdeme. Honem. Ty vole, to musím zvládnout. To musím zvládnout teď, nebo nikdy, prostě já jsem ready na to jet až do konce. Až do konce jsem připravený jet. Dělej. Já potřebuju ty vole dárky. Nejsem tady jen tak, ty vole. Dělej, dárečky mi dej. Ježíš, 10 vteřin, 8, 7, 20. Šup. Tak si vezmu beacon aspoň. Když nemůžu, no. Tak jsem prohrál zase. Jsem se na sebe kouk. Třetí místo! Bronzová je naše. Super. Máme bronz. Máme bronzík. Paráda. Máme bronz. Lidi, já bych to viděl na poslední kolo. 3, 2, 1 a jdeme! Honem, proč to tak buguje? Já tam chci být první. Nice, máme první dárek. Holy shit, další. Co je tady dál? Ukaž nám to, objev to. Tady nic není, halo. Dobře, nic neříkám. Tady to už vykradli, takže tam nemá cenu ani chodit. Takže můžeme jít rovnou ven. Oh yeah. Jdeme sem do rohovýho.
na rohu praporu. Oh, tady ten je tady čistý, no jo, to budou dárečky. Ha, jak to, že není náš? Dobrý, mám ho. No, na něj stačí vlastně, jo, ono na něj stačí klikat jenom. Tak si dáme vánoční ruku, ne? Snad. Je to stačí. No, už jsem se chtěl lekat. Oh, tady jsou úplně na jiných spotech, nice. Tady jsou úplně na jiných místech. Jak to, že nejsme druhý, první, třetí, jak to? Mě nás okradli normálně. Teďka už budem třetí, ču na to. Já tam se dostanu. Hej, proti nám jsou nějaký dobrý grinčové, tyjo. Nice, jsme třetí, druhý. Easy, kámo. Oh, ne, tak do tady toho baráku musím, protože tam jsou dobrý věci nahoře. Rychle. Tady to chci ještě vykrást nahoře. Dělej. Hraje nám krásná písnička, jakoby malička hrdlička. Jdeme, dělej, Vánoce, Vánočkyčky. Dělej, vole, dobrý, já vždycky tady dělám infarkt. Tak co? Ok, serem na to, už bych umřel, asi tady z toho dobře nic neříkám, bohužel nevydařilo se. No, já teda nevím, co mám říct, jakoby. Takže, já teda nevím, lidičky, jakoby, kde mám ty dárky vykrádat, když mě všude kradou. Ale jdeme se podívat nahoru, jakoby nahoru. A mě ty dárky fakt všude vykrádajte, jo. Jak mám být dobrý v té hře? Jo, tady, no jo. Mám ho, easy money. Jo, tady jsme dole, ale zase, škoda. Takže, mladičká paníčko, my se na to koukneme, tedy. Takže, jdeme se kouknout do tady toho baráku. Doufám, že tam bude nabitá, jakoby nadílka, jak se říká. Nabitá nadílka. Hajzle, vypadni. Moje dárky. Jo, teď mě neminul. Ha, blbeček. Hej, jsem se dá si skočit, co? Jak by to tady nebylo. Tady to vypadá lákavě. To bude dobrý baráček, tam nikdo nebyl. Byl tady někdo? Halo, Grinch? Asi tady někdo byl, škoda. Ale to je jedno, my to zvládneme tak dobít. 60 vteřin. Co budem dělat? Nikde žádný dárky, kurva. Z čeho mám žít, do prdele? Hej, to jsou hezký, to ani nevím, že takhle to jde udělat. Pěkný se s ním vyhráli, kluci. Ok, můj grinchovský život už nemá smysl. Jdu se zabít. Proč nejsou dárky třeba ve středu tady, že se spawnu jen tak? Proč to pro nás nemůžou udělat? Jinak lidi, říkám vám, že u nás neteče voda. Na Vánoce u nás neteče voda. Jako... Super, díky. Díky moc. Díky moc, fakt, jsem rád. Mám ho, yes. Pohoda, dárek, jak se říká. Jo, ona, bychom měli vlastně asi používat tu mapu, co? Ale já nevím, jaký jsem. Já nepoznám, jaký jsem, nebo nějak se to dá poznat. Já to teda nepoznám, můžete mi napsat do komentářů, jak se to dá poznat. A tady to by byl pro nás poslední run. Skončili jsme čtvrtý. Takže jsme se vlastně i zlepšili, i zhoršili. Nejlepší byl pro nás teda druhý run. Takže lidi, já doufám, že jste si tady to video užili, byl to takový Grinch simulátor, abyste měli trošku něco vánočního, dáme si tady trošku atmosférku, ať vám to i blikne na závěr. Tady se mějte hezky, uvidíme se u dalšího videa, dejte like, dejte odběr, sdílejte tohle video a mějte se krásně a užijte si zbytek vánočních svátků. Zatím ahoj, tady se zatím mějte hezky, čau.